tak já se s tím docela stotožňuju. Protože já ráda nosím výraznou rtěnku. A většinou se líčím tak, že právě si zvýrazně obočí, dám si řasenku, velmi jemný make-up a výraznou pusu. Možná ne až tak, jak mám dnes na sobě, ale ráda nosím výrazné rtěnky. Určitě, já se obecně jako nelíčím moc výrazně, mám opravdu, preferuji spíš tu přirozenost. A paradoxně jako i čím jsem starší, tím méně se líčím. A určitě, tak večer volím tmavší barvy, přes den spíš takový jako lehčí make-up.